Možná překvapivě byla pro mnohé fanoušky spíše než pyramida výzvou navštívit tento turnaj několik superfightů. A jeden z nich začíná v tuhletu chvíli Jan Soukup a proti němu Luboš Rauscher. Dvojice, která kdysi byla jednou týmu v pražském managimu, ale Rauscher pak odešel Petrovi Macháčkovi. Oba dva už dosáhli věku přes 30 let. Rauscher o 11 cm vyšší, 30 vítězství, 8 porážek, na druhé straně 23-7. Rauscher také o 6 kg těžší. Samozřejmě Soukup má za sebou obrovské úspěchy v Kyokushinkai karate a právě tímto směrem všichni očekávali, že se ten zápas bude vyvíjet, že Soukup zkusí okopávat Rauschera. No a Luboš Rauscher před zápasovém rozhovoru mluvil o tom, že jeho taktika by měla jít dopředu a boxovat, zatlačit Soukupa, aby mu nedal prostor. Proto, co vidíme v tuhle chvíli, vnitřní low kick, další, a sami slyšíte i Petra Macháčka, lezej za ním. Ale Rauscher, kromě toho, že půjde dopředu, potřebuje také minimálně kopat, ale především asi hodně boxovat, využít své větší výšky a samozřejmě svého slušného boxu, své rány, která dokáže, a to už jsme u Luboše viděli, soupeře uspat na teď. Zájemný low kick. Pokusil rychlý start, ten úder rukou nebyl nic moc, ale koleno zasáhlo. No. Tak zatím Luboš sice jde dopředu, ale ty údery tomu chybí a vidíte, že Soukup má dostatek času připravit si útok nohama a těch kopů už je, řekněme tak, pětkrát víc než Lubošových úderů celkem. Tady dobré koleno Rauschera. Další low kick na tu přední nohu. To by stálo za to pomaličku krýt. Znovu vnitřní low kick nad koleno. Otočka nebyla špatná, ale netrefila úplně ideálně. Zájemný low kick. Soukup si začíná troufat i na zkracování vzdálenosti a boxerské kombinace. Count kick, přední, ještě jeden. Byť přes ruce, tak to samozřejmě také pomáhá, protože to zpomaluje ruce v boxerských úderech. Ještě vnitřní low kick. Ještě jeden. Soukup je velmi dobrý na nohou. Zatím hezky využívá ring a bez problémů utíká z dosahu Luboše Rauschera. A další jeho kombinace. A také jeho první kolo. Ještě jednou k oběma borcům. Honza Soukup, zavaný Honzík, zápasí v Kyokushin karate v K1, ročník 79, nebo 35 let, z Prahy, zápasí za Lana Gym. A trénuje jako hlavní trenér v Kakutogi Academy Praha Kyokushin karate, co také konec konců jiného. Jinak začínal v Rudé hvězdě Praha, dnes PSK Olymp se stylem Shotokan, kde jsme se potkali já tehda v roli trenéra. A on Soukup je druhý z mistrovství světa Kyokushin karate z roku 2007. A to byl úspěch, který jej katapultoval do Japonska. Teď je tady otočka, která... Podívejme se na to ještě jednou. No, byla spíše do nohy než do slabin. Odpovídalo by tomu i to kulhání. Ale Luboš si odpočinul. A
zkouší teď tlačit údery. Soukup mu pořád kope pod ruce, další round kick. Ale to je to, co Rauscher potřebuje, prostě zkrátit to, ale boxovat. Další koleno, dobré, znovu pod ruce. Pořád vidíte, jak Soukup neustále cirkuluje kolem Rauschera. Sází na svůj velmi rychlý pohyb, teď je Rauscher trefil. Zadní direkt tentokrát trefil Soukupovu bradu. A znovu. Tak vidíte, že když Rauscher opravdu se vrhne do toho tlaku, tak dokáže Soukupa dohnat a také trefit. Otázka je, jak dlouho to dokáže vydržet. Je to nesmírně náročné, samozřejmě zvlášť, když mu Soukup těm boxerským úderům přidá vždy nějaký ten round kick nebo low kick. A těch kopů už je hodně nad 50 za to kolo a půl. Ano, na to koleno, utrhni se od něj. Výborně, půlka kola, půl. Lubo, pojď, půlka kola, pracuj. Hej, hej, nečekaj, Lubo, sakra. Slyšíme Petra Macháčka. A výborné koleno znovu. Rychle zakombinuj, jo, rychle zakombinuj. 106, 107 kg je znát. A tvrdý round kick pod pravou ruku. Stále do stejného místa tam přicházejí ty round kicky. Rauscher zatím neví nějaké známky toho, že by měl rozkopnuté žebra. Ale samozřejmě taky mu to bude hodně kyslý. A šťávu do toho je útoku. Slušná otočka. A znovu. Přední zadní round kick. Teď bude Soukup pozorně na to, aby se neotáčel zády ke svému soupeři. Hezký spodek. Soukup to dělá dobře. Soustředí se na fízu Rauschera a ta je sice zatím velmi dobrá. Ale sílu a tu dynamiku to rozhodně bere. O tom není řeč. Další dobrý low kick. A round kick po pravou ruku. Přesně tak, Soukup potřebuje tohle v podstatě dělat, ale Rauscher musí začínat tak, jak mu radí jeho trenér. Ale zdá se, že už si opravdu vybírají daň ty kopy. Dámy a pánové, Jana Soukupa, nicméně v tomhletom kole Rauscher určitě vypadal lépe, alespoň v první polovině. Měl tam tady úder, nejdřív inkasoval, pak přesně trefil. Zápasící za pražský Hanumanžim Praha navážil 105 kg. Bohužel pro něj to byla, jak se říká, ojedinělá vlaštovka. Honzík Soukup je menší. Jinak Soukup udržel ten pohyb na nohou. Vyhrál i za cenu takovéhoto potupného útěku v úvozovkách si to kolo buď to připsal, nebo úplně nejhůř asi zremizoval. Ale spíš se ty přesné zásahy napočítali v jeho prospěch. Rauscher otvírá hezkým low kickem, který Soukup okamžitě vymazal další kombinací. 4 úderů. Poměrně často zkouší loňský vítěz Pyramidy a bývalý účastník K1 turnajů ty otočky. Zatím tak jedna ze tří dobře zasáhla. Znovu dobrý úder ze zadní na spodek, levý hák na bradu a pak to zavře ještě Soukup low kickem. No a tohle pro změnu zase slušně maskla. Další delší kombinace, 4 údery, respektive 3-2 low kicky z přední a ze zadní nohy na stejné místo, tedy na tu přední nohu, zevnitř a zvenku. Ta už opravdu musí jít docela dost rozkopaná. A i proto ten pohyb dopředu, to nahánění Soukupa není tak aktivní. To je zkrátka to, co ty low kicky znemožnili Rauscherovi. Vzali mu valnou část možného pohybu po ringu a
Teď už je to spíš o tom, kdy Soukup přijde k Rauscherovi, než naopak. A znovu. Přední low kick, přední, zadní, zadní low kick na stejné místo. Všechny čtyři údery něco trefili. Stále stejná kombinace. Ale proč to mění, když to funguje? Dlouhá přední, kterou Rauscher také inkasuje. Třetí kolo je hodně na jednu branku. Ale Rauscher nic nezdává. Byť už tedy nakoupil slušnou nůši. A pokus o vrtulník. Jedan Panarantu Galak, když si přišel s tímhletím kopem a Rauscher jej vrací, což se fanouškům líbí. Další dobrý round kick, střední. Oh, tohle také nebylo vůbec špatné. Otočka, která byla nakonec vytažená až na hlavu. Soukupí trefil přes rukavici. Máme tady konec zápasu. Extra kolo s největší pravděpodobností neuvidíme, protože to byl koncert pro dvě nohy a ty patřili Janu Soukupovi. A na body. A asi vítězí Roh červený. Honza Soukup. Tak, žádný jiný výsledek než 3-0 na body pro Soukupa být nemohl. Soukup tedy vítězí v tomto měření sil a oba borci předvedli moc hezký zápas. Vítězí 6 poraženému, Luboš Rauscher, dámy a pánové.